Kontaktní čočky. Geniální vynález, který dal světu český vědec a vynálezce profesor Otto Wichterle. Jakkoliv je to opravdu geniální vynález, je třeba dávat při jeho používání velký pozor. Při chybné aplikaci vás totiž čočky mohou připravit o zrak. Stačí být trochu lajdák. Když se o ně nebudete řádně starat, můžete dopadnout stejně jako slečna Josefína. Tahle mladá slečna nosila čočky 6 let bez problémů, pak ale málem přišla o zrak. To oko bylo velmi zarodlé, hodně slzelo, pálilo, potom jako i místo byl problém ho otevřít a vůbec cokoliv vidět, takže bylo jasné, že tady musím navštívit lékaře a vůbec jsem nečekala, že ten problém bude něco takhle závažného. Správná hygiena a manipulace s čočkami je základ, který prý Josefína striktně dodržovala. O to ale hůř, když i přesto se jí na rohovce objevil vřet. Slečna Josefína už se nejspíš ke kontaktním čočkám nevrátí a uvažuje o odstranění dioptrií laserem. Lidé, kteří k nám chodí pro léčbu dioptrických vad, tak si často stěžují, že nosili kontaktní čočky, bylo to v pořádku a teď jim ty kontaktní čočky začaly vadit. To byl impuls k průzkumu. Jeho výsledky jsou katastrofální. 80% pacientů, kteří nosí kontaktní čočky, už přestali chodit na kontroly k lékaři, protože se domnívají, že už všechno ví a všechno umí a ordinují si kontaktní čočky sami. A to dokonce i když jde o první aplikaci. Lidé si někdy mylně myslí, že stejné dioptrie, jako mají v brýlích, mají i v kontaktních čočkách. Brýle jsou totiž od oka mnohem dál. Kontaktní čočka má tudíž úplně jinou ohniskovou vzdálenost. Roli hraje i zakřivení oka. To pozná jen odborník, který vás zároveň poučí, jak s čočkami zacházet. A přesto... Téměř polovina lidí si někdy neumyje ruce, když si čočky nasazuje nebo vyjímá. Až 80% pacientů v čočkách usne a zvyšuje tím 6,5krát pravděpodobnost, že dostane například vřet, jaký měla slečna Josefína. Většina dotázaných také nosí prošlé čočky ve snaze ušetřit. A opomíjená je i výměna pouzdra. Pouzdro je největším rezervuárem možných pomnožení mikroorganismů a má se měnit jednou za měsíc. V případě, že zaznamenáte jakoukoliv změnu, s návštěvou lékaře neotálejte. Některé infekce mohou zničit oko do 48 hodin. Pro televizi Barrandov, Eva Skalic.